Dobrý den, moje jméno je Pavla Temrová a vítám vás na stránkách Realitní kuchařky, ve které se dělím o osobně vyzkoušené a funkční recepty a konkrétní návody k tomu, jak hledat a nabízet nemovitosti opravdu efektivně. A spolu s tím, jak jejich cenu při nákupu snížit co možná nejvíce. V některých případech až o 70% tržní ceny. Realitní kuchařka je zcela nezávislá aktivita, která nemá žádnou návaznost na žádnou realitku ani finanční instituci, která například nabízí nějaké hypotéky. Jedná se o moji vlastní aktivitu, pomocí které se snažím ukazovat lidem řešení i v situacích, kdy mají pocit, že to řešení neexistuje. Protože sama jsem před 15 lety začínala úplně z ničeho. Bydlela jsem na jedné z pražských ubytoven a přiznávám, že to bylo dosti neradostné období. A díky zájmu o nemovitosti a v podstatě neustálému se vzdělávání v této věci i s ohledem na moji profesi, ve které se nemovitostmi zabývám už 8 let, tak jsem se dostala do situace, kdy si myslím, že řada z nás, pokud by byla vzdělávána ve věcech realitní potažmo finanční gramotnosti, tak by nikdy na ubytovnách bydlet nemusela. Prvním cílem realitní kuchařky je pomoci lidem, kteří tedy řeší otázku vlastního bydlení. Protože ve vlastním bydlení spatřuje jednu ze základních životních jistot. V naší zemi žije 40 000 lidí na ubytoven. A já jsem přesvědčena o tom, že řada z těch, kteří mají zaměstnání, mají kontrolu nad svými výdaji, pokud by měli aspoň špetku realitní gramotnosti, že by tuto pro ně neutěšenou situaci mohli zvrátit. Ráda bych všechny lidi, kteří žijí v nevyhovujících pronájmech, nebo zkrátka nevědí, čím začít, protože nemají peníze nebo nemají zkušenosti, ráda bych je pozvala, aby si stáhli ochutnávku v podobě e-booku zdarma na těchto stránkách a inspirovali se tím, jak jsem to před lety udělala já, v době, kdy to nešlo tak snadno jako dnes, protože dnešní doba je mimořádně výjimečná. Seskupují se zde tři faktory, které zde v minulosti nebyly. Tím prvním je, že se řada věcí dá zjistit z domova, nemusí se nikam jezdit a cestovat. Tou druhou věcí je fakt, že nemovitosti v současné chvíli dosáhly svého cenového dna v uplynulých 5 letech. A tím třetím faktem je, že se nikdy v historii hypotečního trhu nedaly peníze půjčit levněji. Tím druhým cílem, který realitní kuchařka má, je ukazovat lidem, kteří mají zájem o investování do nemovitostí, jakým způsobem postupovat, pokud chtějí najít věc, která má podstatně vyšší hodnotu reálnou, než za kolik ji tedy koupí. To znamená, jakým způsobem se dají hledat tzv. Drahokamy za hubičku. Tím třetím cílem, který realitní kuchařka má a ráda by nějakým způsobem lidem pomáhala v řešení jejich situace, je jaksi to, že s ohledem na budoucí situaci našeho penzijního systému se, myslím, se nedá očekávat nic extra dobrého. Fakta jsou jasná. V současné chvíli je to tak, že já a lidé podstatně mladší, pravděpodobně pokud vůbec nějaký důchod dostaneme, tak bude velmi nuzný a jistě to nebude žádná hitparáda. Přesto se domnívám, že řada z nás má možnost tuto situaci zvrátit tím, že začne se připravovat na toto období tím způsobem, že začnou